Já jsem paní Sluníčková. A tohle je moje kámoška. Já jsem paní... Ne, já jsem paní Měsíčková. Než bych měla měsíčky, hvězdičky, ale protože se tak jmenuju. A já, jako ne, že bych měla jako sluníčky, a teď jsem Sluníčková, jako od slunce, chápete to? To je takový to velký žlutý na obloze. Jo, ohni. Hele, jako normálně, jo. Jak tady budeme řešit jako úplně svojí krizi. Já jsem se jako jednou s ní jako pohádala. Jako jednou jsem jí volkala prostě facku. A koukejte, jak mi úplně posteklá ruka. To je takový není možný. On má sňádnu, co? Teď ještě na mě smrká. Jako... Oj. Už jsem to smrká. Na tebe hodím svůj vocas. Bohom. Hele, já bych jako, že jste hodně ženského. No, a když se jmenuje Měsíčková, Hvězdičková. No. A já nechápu, hele, proč se pořád se jmenujou měsíčky? Proč se to nemenuje hvězdičky? No, protože to máš každý měsíc, víš co? Takže měsíc. Ale jako, no bude trapný, tak oni úplně znemožnit. No, hele, víte co, tak to přejmenujeme. Budeme se jmenovat Sluníčka. No tak to jako vůbec, ale jak to bylo to volujete? Nebudou to mráčky. Budou to mašinky, jo? Budou to mráčky. Mašinky. Mašinky jsou mašinky.